Antioxidanty jako řeka, která tvoří vlastně prostředí, ve kterém ten fasciální matrix žije. Je to velmi zajímavé, protože nedávno se zjistilo v Německu, že vlastně fascie hodně reaguje na kyselinu nebo kyselost prostředí, ve kterém funguje, že vlastně tím, jak se tělo chová, tak se chová i jeho fascie. Proto kyselost jako taková, zjistilo se, že když kápnete vlastně tu kyselost těla na fascii, tak ona se stáhne. Tedy se zhustí, zauzlí, přestane být průchodnou a vytvoří stres. Tělo je stažené a vše velmi špatně proudí. Nemůžete dýchat, proudí i stažené krevní řečiště mnohem méně, krev se zahušťuje. Zajímavá věc, aspoň pro mě. Co se týká vlastně toho, jak by tělo mělo fungovat. Fungují v něm základní dvě složky, oxidanty a antioxidanty. Oxidace jako taková. Potřebujeme kyslík. Na základě dýchání kyslík sesedá a přechází do tkání ve chvílích zástavy dechu. Je to velmi zajímavé, protože dech není o tom nadechovat a vydechovat, ale dech má skutečně čtyři fáze a všechny čtyři jsou velmi důležité. Pro nás a pro uvolnění jsou důležité mezifáze, to znamená fáze, ve kterých nedochází vlastně k něčemu, že by se něco dělo, ale že vy ponecháte v těch plicích možnost, aby došlo k výměně plynů. Takže my se vlastně tady nějak teď bavíme o tělesných plynech a bavíme se i o prostředí, které vytváří právě nejen ty tělesné plyny, ale i ta oxidace a ty antioxidanty. Představte si, co já jsem zjistila. Velmi zajímavou věc, kterou jsem zkoumala, když jsem teď brala antioxidant, velmi silný antioxidant spojený s C vitaminem. Jestli budete chtít, já vám tam do popisku dolů pod video dám vlastně, co silného je velmi dobré na tu vlastně zdravou a řekněme dobrou síť. Co brát vlastně jako dobrý antioxidant. Ona ta oxidace, nebo spíš ten kyslík a ty antioxidanty musí být vyvážené. Nejde to přehnat s těmi antioxidanty, prostě je třeba pořád udržovat to tělo v nějaké rovnováze. Já si třeba vzpomínám na člověka, který se upil k smrti mrkvovou šťávou. Jo? Je to hrozný příměr, ale opravdu se to stalo. Jo? Je to příběh. Nestalo se to v České republice, myslím, že to byl Angličan a prostě si řekl, že jako teda je mrkvová šťáva, myslím, ještě s jablečnou, nebo to velmi, velmi jako dobrá pro tělo, zdravá a vlastně vidíte, že i hodně dobrého škodí, takže vlastně opravdu selhaly ledviny a upil se bohužel k smrti. Takže ono se vším musí, tak jako bych řekla opatrně, vlastně v tělo má nějakou homeostázi a co je ta homeostáze? Homeostáze udržuje všechny tělesné struktury v nějaké rovnováze. To znamená krevní cukry, vaší krev, kyselost nebo řekněme zásaditost tkání. To všechno dělá homeostáze. A kde je původ homeostáze? Vidíte, že jdu krok za krokem. Původ homeostáze je v tom, že mozek monitoruje, co se v těle děje a dokáže přenastavovat bez vašeho vědomí věci, jako je krevní cukr, krevní tlak, tep srdce. Naprosto je to zautomatizované, ale teď pozor. Pokud se tělo cítí ohrožené, je mnohem méně času věnováno přenastavení vnitřních mechanismů. Pokud v noci nespíte dobře, protože se v noci mozek čistí, tělo se regeneruje. Regenerace není dostatečná, tak se tělo zanáší dál a dál
a vlastně kráčí k smrti, doslova. Takže pokud máme mluvit o fasciálním matrixu, je třeba říct, že látky homeostatické rovnováhy rozhodují o tom, jestli budete stažení nebo uvolnění, jestli váš fasciální matrix bude a jak fungovat. Staří jogíni to vzali úplně z jiného pohledu, který se mi velmi líbí. Ten pohled je pohled dechu, kdy odhalili, že v průběhu dne se vám střídají v aktivaci levá a pravá nosní dírka. Pokud dojde k tomu, že se cítíte třeba nebezpečně nebo v nebezpečí, prostě ten svět vás ohrožuje a bohužel svět budov, svět, který je pro nás velmi těžké žít, protože nevzniká nějaká dlouhodobá zkušenost, kdyby jsme jako staří řekli, už ten svět chápeme. Naopak, teď v tuhle chvíli si dovolím říct, že polovinu z toho, co se děje, nechápeme. Nechápeme robotizaci, nechápeme to, proč nám někdo pořád mění, řekněme, jak se připojit na účet komerční banky, vznikají nové prostředí, vy se stále musíte učit nové věci a prostě nedochází tam k tomu, že bychom si mohli říct, tohle už umíme. Tohle už prostě dáme, už jsme staří, už dokážeme s tím systémem světa se zařídit. Prostě k tomu nedochází, takže ten svět nás de facto udržuje stále v takovém napětí, kde co zase přiletí. A to je velmi neblahý stav, doslova. Když je stresu přiměřené množství, tak vede k rezilienci. To znamená k jakémusi vytvoření odolnosti. Když ale tu myš budete strkat před toho kocoura dostatečně dlouhou dobu, tak stres, který bude v těch tkáních, ji nakonec zabije. A to je pravda o fasciálním matrixu. Buď se víc stahujete, nebo jste rezilientní a dokážete se i ve stresové situaci uvolnit. A to je ten základ. Pojďme ale zpátky k dechu. Jogíni vysledovali, že pokud jsme ve stresu, tak se nám harmonie levé a pravé nosní dírky, která je pevně spojená s naším nervovým systémem, prostě změní. A my jsme třeba půl dne ve stavu, kdy dýchá a má svoje nadužívání, otevření. Pouze jedna nosní dírka. A to vede k obrovské chemické nerovnováze toho, co to dělá v těle. Ne nadarmo se říká, že vlastně největším detoxikantem je dech. Největším regulátorem těla je dech. Je to dech, který reaguje na zkušenosti světa v přímém přenosu. Co se stane, když se něco děje, najednou se něco odehrává? Chytnete se u toho, že najednou nedýcháte. A je to proto, že v tu chvíli se ten fasciální matrix snaží uvolnit, snaží se vlastně co možná nejvíc využít oxidu dusného k uvolnění, abyste tu situaci zvládli. Dokonce, i když následuje útěk, tedy nějaká fyzická rovina, tak pokud zůstanete strnulí, tak prostě neutečete. A tomu se snaží zabránit vlastně ten dech, který vám i za stresující situace na chvíli ten dech zastaví. Ne proto, aby se nabral kyslík, ale aby se nabraly látky, které jsou potřeba k uvolnění. A když vy se aspoň přiměřeně ve stresové situaci harmonicky uvolníte, tak jste schopni utéct, to slova. Když se neuvolníte, tak strnete. Ta strnulost prostě vede ke smrti. Dnes a denně v tom systému se odehrává boj dobra se zlem a to je, že my bychom se měli naučit rezilienci. Měli bychom se naučit uvolňovat fasciální síť,
tak, aby v naprosto obyčejných situacích jste byli schopní reagovat a nebrali jako fatální. Nebrali je přes tu silnou emoční rovinu. Víte, kam míří? Ne. Mířím k Wim Hofovi, co je velmi důležité, co on sebou za poselství pro fasciální systém nese. Když se ponoříte do ledové vody, tak si uvědomíte, že i v něčem, co vás tak neskutečně bolí a atakuje, protože chlad, který nastává, když vy se ponoříte pod led, je skutečně velmi silným počitkem, stresem pro to tělo. A vy si vědomě postavíte do roviny, já se můžu uvolnit, já můžu nechat ten můj fasciální matrix, aby se proproudil, aby vzruchy chodily do té nervové soustavy rychle, abych věděl, jak mám reagovat. Tak se stane něco úplně neuvěřitelného, že v tom těle se přepne a to tělo začne reagovat na chlad úplně jinak. Wim Hof má druhé poselství. Pracujte s dechem. Protože dech je alfou a omegou. Nejenom ovládání nějakých svalů. Miluju svaly, budu mít zase svaly, znova je vzkřísím. Protože jak se mi překulí 50, tak zase si myslím, to bude takový motor s tím něco dělat. Přijde druhá vlna nadšení do nějakého velkého pohybování. Úplně to cítím v kostech a těším se už teď na to, jak s tím začnu. Prostě fasciální systém reaguje na dech. Protože dech ovlivňuje výměnu plynů a homeostázy v těle. Proto yoga a proto fitness dnes objevuje dech. Když si přečtete z fitness nějaký články, které jsou teď aktuální, jaká vlna se tam jede, tak je dechová vlna. Spojit to cvičení s dechem, tak, aby to bylo funkční a dobré. Vidíte, že fasciální svět je svět, který je ovlivnitelný a reaguje na okolí. Byl to systém, který vznikl a vlastně hmat je nejstarším smyslem. Ještě dřív, než měli jednobuněčné organismy oči, tak měli možnost cítit svět kolem sebe, hmatat. Proto ty proprioreceptory jsou velmi významnými a jejich propojení vede k zvědomění těla, k zvědomění dechu. Můžete si zvědomit bránici fasciálním uvolněním, které já vás tady na kanále neustále učím do kolečka. Tím, že si tam dáte tu ruku a začnete myofasciálně uvolňovat bránici, tak vy si ji můžete krásně zvědomit. Střílíme z luku. Naposledy teď v pondělí jsme byli střílet na 50 metrů, je to daleko. Musíte ten luk opečovat úplně jiným způsobem. Řekněme, musíte mířit jinak. Proč o tom mluvím? Mám naprosto vědomé propojení mezi časem, hlavou a rukou. To znamená, že naprosto vědomě střílím. Ráďa se mě svěřil s tím, že když vypustí ten šíp, tak to nedělá on, je to nevědomé. To zvědomění tam prostě není. Není tam to zapojení té ruky. To je to, co učí yoga. To je to, co Ráďa se bude teď učit. Je to to, co já nemám třeba v oblasti nohou. Je to to, co vy nemáte zase někde úplně jinde. Takže k tomu, aby jsme doopravdy plně dousedli do toho fasciálního těla, propojili se s tím, co nejsme, protože nejsme tělem, nejsme myslí,
Jsme jenom nalepení, jak si jsme se tam vlepili někam tím vědomím do těla. Uvědomění není vědomí. To znamená, že to vědomí je velké, bezbřehé. A to, aby jsme učinili nějakou vhodnou homeostázi v tom těle, tak je potřeba žít život radostně. Ty emoce neskutečně ovlivňují ten fasciální matrix. Je možné žít v této společnosti šťastně? Ano. Tatínek jednoho mého kamaráda mu u oběda řekl, už vím, proč jsi buddhista, proč chceš dosáhnout toho osvícení. Přišel jsem na to, je to velmi prosté a já teď cituji, takže mě neberte, že tady mluvím sprostě. Já už vím, proč to děláš, protože ve stavu osvícení už tě nic nesere. Doslova. Takové to je smířené, když je to osvícené. Tak, jak můžeme? Já udělám takový závěr z toho, aby vám z toho něco se vykulilo jako závěr dnešního dílu o fascích, o fasciální svobodě. Ona, ta fasciální svoboda, vede k emoční svobodě. To je možná takový základ, který byste si z tohohle dílu měli odnést, ale ne jako můj kec ke kafi, ale jako vaše vlastní zkoumání. Prozkoumejte to, jaké pocity nastanou, když se fasciálně uvolníte. Zkoumejte je. Já vím, že je to na snadě, že my si můžeme tady říct, no to je přece jasný. Když jdu na tu kraniálku, uvolním se, přijdou dobrý pocity. Pokud se nezahltíte. Pokud se ten nervový systém nezahltí. Ale je důležité, abyste dokázali s tím tělem pracovat, abyste dokázali v každém okamžiku a v každé situaci se přizpůsobit, být rezilientní, odolní té situaci. Nádech a výdech. Pracujte s dechem. Jogový nácvik plného jogového dechu. S uvolněním tří příčných fascí, máme to na kanále, je velmi dobrým prozkoumáním fasciálního matrixu a jeho reakce na fasciální uvolnění. Pak můžete sledovat, když se vám roztáhne dech, doslova prodlouží se, jaký to má vliv na centrální nervovou soustavu. Protože dech je obrovsky velkým motorem homeostáze. A nejenom tedy nádech a výdech na závěr, ale i ty pauzy v dechu. Oxidanty a antioxidanty. Moje zkoumání homeostáze a toho, jak ovlivňují tělo, je, že bychom měli vnímat, když bereme ty antioxidanty, které skutečně vedou k dlouhému životu, je jich hodně v listové zelenině, v zelené zelenině, je jich hodně v jadercích z vína, je jich hodně v té rostlinné složce stravy. A můžete je dodávat i zvenku prostě nějakými potravinovými doplňky. Ale vždycky sledujte, co vám to v těle dělá. Protože na druhou stranu může docházet k tomu, že váta jako projev proudění v těle může být až moc. Jak to poznáte? Když berete antioxidanty, tak se vám může stát, že najednou ta mysl se stane toulavou, neodbytnou, křičící, nesoustředěnou. A to už jich je moc. To už zlikvidovali ten kyslík. Doslova. Takže Ajurvéda, tedy věda o životě,
nám říká, že váty, tedy lidé, kteří jsou hubení, tam, kde vládne ta vzdušná složka, vidíte ten kyslík, vzduch, éter, tak tam vlastně je takové velké proudění a tyhle lidi mají od přírody horší meditaci, mají horší schopnost se ladit na klid mysli. Protože mají a přijímají z potravy velké množství antioxidantů. To je taková velká pravda. Takže když berete ty antioxidanty, tak si trošičku korigujte a vnímejte a pokud ta mysl je hodně rozběhnutá, pokud je hodně proudící, hodně vzdušná, tak už těch antioxidantů, řekněme, je tam moc. Už jste tolik otevřeli ty cesty, že toho, když to tak řeknu, kyslíku, je tam prostě málo a je tam málo té stability mysli. Jo, protože co se stane, když si zadýcháte? Co se stane? Dostáváte se do nějaké euforie, dostáváte se, když je tam hodně kyslíku, do takového stavu klidu. To se stane. No a opak je vlastně ten stav toho, že tam je hodně těch antioxidantů a ono to všechno proudí, proudí to rychle, proudí to až moc rychle. Takže tam není ten klid. Takže jste tu rovnováhu vychýlili. Takže vidíte, že vždycky se musí počítat s tím, do jakého těla, do jaké schopnosti, do jakého kyslíku to vlastně vchází. Že neexistují paušály, že pokud máte tu rozběhnutou mysl, nesoustředěnou, neschopnou si pamatovat, to všechno jsou ty váty. Prostě tak to je. Prostě tam to všechno přiteče a zase to odteče. Je to rychle, je to proudící, je to větrné. A to nám v těle dělají antioxidanty. Můžete i docela dobře všimnout, že když ty antioxidanty nemáte, tak jako byste byli takový tupí, jako zavalení, ta mysl neproudí, je to takový prostě těžký. Rozumíte mi? Vše musí být v rovnováze. A to dělají třeba i ty dírky nosní. Když budete jeden den sledovat, jak se vám chovají dírky, vždycky si zkusíte a zkuste si to i teď, která nosní dírka má teď navrch. Za 2 hodiny by se to mělo vystřídat a měla by to být jiná dírka. A takhle ty cykly fungují. A pokud jste nemocní, tak nefungují. Tak jste v nějaké nerovnováze. Trpí tím imunitní systém, trpí tím fascie. Takže mějte se a smějte se. Ne, mějte se a dýchejte. Ha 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 ha.